Ahoj, děti! Matýskou matematiku máme otevřenu na straně, která je nadepsána dvě prázdný kruh. A nyní se podíváme na druhé cvičení, které otevírám. No a poprosím vás, abyste si přečetli zadání. Ta chvíli počkám, než to přečtete. No a já jenom pro kontrolu. Povídej, nebo když někdo řekl vypravuj, tak to taky nevadí, nevadí. Počítej a napiš kolečka. Povídat, vypravovat budeme tady o tom obrázku. No a počítat, počítat budeme to, co je tady v těch rámečcích. Budeme zjišťovat počet, no a ten počet, který zjistíme, zapíšeme pomocí koleček. Tak začneme společně. Tady je aktovka. Prohlížím si obrázek a vidím aktovku tady. U nohou chlapce a ještě tady u nohou dívky. Jedna, druhá. Aktovka tak, že píší jedno prázdné kolečko a ještě jedno. Jedna, dvě. Kaktus. Hm? Vidím kaktus na okně, za ním se schovává Matýsek, ale toho nepočítám, počítám jenom kaktusy, ale ten vidím opravdu jenom jeden. Takže jeden kaktus, píš jedno kolečko prázdné. Pastelka červená. No já vidím jenom, jenom, jenom jednu. Není to divné? No, tak asi je to tak. Dobře, jedna pastelka. Jedno kolečko znázorněné. No a tohleto cvičení není zas tak těžké, abyste nedokázali zbytek udělat sami. Takže si přerušte video, až to vyřešíte. Tak si ho zase puste a porovnáme si řešení. Tak, prosím. Tak si porovnáme řešení. Tak, tady je to nějaké větší. Já to takhle zmenším a jdeme na to. Takže aktovky máme dobře, kaktus taky. Tady pastelku taky. Jak je to s těmi knihami? Tady je zavřená modrá kniha, a tady jsou otevřené. Ale je to taky modrá kniha, tady je to vidět. Takže tady dvě knihy. Sáček na cvičky na cvičební úbor. Ty vysí tady. Jeden dva. Nikde jinde se žádný jiný nepovaluje. No a holčička, ta je tady jenom jedna. Takže. Můžete si taky takhle očkrtnout, máte to taky tak, bezvadný. No a v tuto chvíli si můžete položit ještě otázku. Co kolem mě je dvakrát? Rozhledněte se, no a povídejte.